else. Ano. Oh, ne. Tohle je horko. Líbí se mi. Ale nesát. Ale kde Hans? Neměl tě políbit? Já se v něm zmýlila. On mě nemiluje. Ale vždyť jsme za ním běželi. Prosím, Olafe, tady nemůžeš zůstat. Roztaješ. Neodejdu, dokud nepřijdem na jiný projev pravé lásky. Měla bys nějaký nápad? Vždyť ani nevím, co to láska je. To nevá, já jo. Láska je, když myslíš na druhého víc než na sebe, jako když tě Kristof dovezl sem za Hanzem a pak tě navždy opustil. Kristof mě miluje? Páni, ty vážně nevíš o lásce vůbec nic, že ne? Olafe, rozpouštíš se. Někteří lidé za oběti stojí. Ale možná to nemusí být hned. Neboj, hned to zavřu. Nějak se z toho spolu... Počkat, vydrž, něco merčím. To je Kristof a Sven a vrací se sem k nám. Opravdu? Páni jsou rychlí jako blesk. Asi jsem se mýlil. Kristof tě asi nemiluje tak, aby tě opustil. Pomoz mi, Olafe, prosím. Ne. Musíš zůstat u ohně a hřát se. Ale já musím za